Dámy a pánové, já vás vítám u mého dalšího dílu na hru LA Noire. Dneska tu máme o 6 měsíců později a máme tady případ, který jsme minule začali, The Red Lipstick Murder, neboli červená, nevím, lipstick je asi těnka. No, vražda asi červený je těnky, což je úplně hovadina, ale tak to asi beru, lipstick mi zní jako těnka. Jako nevím, jako jestli je těnka, ale... A tu ukázku jsme už viděli. Si zkoukám znovu, jak ty vole týpek tam vzal úplně. Když mi bylo líto ty ženský, ale bohužel taky to je, taky prostě hajzlové tady jsou. Ty vole, jak ji ale vzal, kámo, normálně mi je fakt líto ty ženský. Ale bohužel. Pánové. Páové. Já si jdu pro pití, jo, tak mezi tím si můžete slednout ukázku. Tak. We will all miss Floyd and the steely edge he brought to his police work. The department has arranged a wee drink at the Galway Arms to quench the mighty thirst a man gets from 25 years of police work. Floyd's departure leaves a place at the top table, and the chief has seen fit to promote Cole Phelps from burglary to the homicide desk. Stand up, Phelps. Take a chair. You're in the major leagues now, Sonny. Rusty Galloway, a fine lawman of the old school, will be taking you under his wing. Strašný gangster teďka je ze mě, že? Že už tady, vole, chodím na vraždy, už lidí. Prostě fakt vyloženě vraždy. Jako, ne nějaké zabití, ale prostě vraždy, kde fakt jako člověk prostě usmrtil cíle vědomě někoho. Z nějakého nechtěného efektu. Prostě... Spadám si jako velký muž. Takže teďka... Půjdeme s Cole Phelpsem. Do you have the address? It's been all over KTVL. Jak se jmenuje tenhle týpek vůbec? Jak se jmenuješ? Mám napsané někde, kde to je za mýho parťáka, počkej, statistiky. Ne. Počkej, tady máme dokončené případy, kolik máme? Jo. Co to je za, co to je za bůk? Jak 20 na 21? Co to je? Co to je, kurva? Taky bug, ne? Záznam. Rusty Galloway. Sorry, tak je to Rusty Galloway. Já jsem říkal, že to je za typka, je to Rusty Galloway. To zní tak jako Rusty, to zní kulišácky. Nevím proč, ale to zní to úplně kulišácky a hlavně doufám, že Rusty je hodný člověk. A zaveze mě tam. Ano, děkuju moc, jsi moc šlachetný, mohl bys mi ještě uvolnit místo. Super, dokážeme se domluvit. Jo, Rusty. What happened to Rose? Parker wants the chief's job. The word is it's either going to be him or Thad Green. So they're both clearing the decks. So where does that leave you, Galloway? Leaves me saddled with a chump like you, Phelps. Hey, I didn't ask for you, I don't want you, so keep it to yourself. O co ti jde, vole? Tu a Stefan taky hodný ke mně. Jsi způsobem byl hodnej. Kol jsme tam ještě měli? Protože to byla dopravní, ne, před dopravní jsme byli policajti. O co mu jako jde? Teď to mi strašně nepříjemné, vole. Od rodiny, Phelps. OK, nebudu ti brát názor, Rusty. Ty si tady ten tu udělá těle případu asi nevím kolik let. Dobré, budu se vidět tvým čichem, stejně si máme svým způsobem ještě učit, jsme v novém, novém prostředí, takže tady ten případ je taky spíš, jako, kdybych to měl brát jako nováček u tady těchto vražd, jako cvičný pro mě, protože nemám ty zkušenosti s těma vraždama tolik, ale jako svým způsobem, ty jsem zvládl dopravní, už bych mohl být trošku nějaký už lepší. A tak uvidíme. Tam bude fotí, normálně dělá selfiečka s mrtvolama. How about a scoop for the examiner, Galloway? You could use some good press. Another tramp, another message. Is the werewolf back in business, boys? Do you have a mother, asshole? A sister? How about showing some respect for this poor woman? Let us do our job and Detective Galloway will give you a statement later. Co je za šulina, ty vole? He's good, Rusty. He even sounds genuine. That's Phelps, guys. The war hero. Defending the honor of murdered humps. Tady tenhle týpek se mi vůbec líbí. Připadne mi strašně hnusnej. Chování úplně, jako bych mu dal backhand zprava zleva.
Neskutečný blbec. Ty vole, ta krev. Aaaa, oni ještě snad táhnou. Ty vole, úplně stopy. Ona je nahatá. Jestli budu mít nějaký problémy s autorskýma právama, nebo tak, nebo za tady porušování, vole, nějakých těch. Že tam je prostě, vole, nahatá ženská. Takový mi kurňa nervy a hlavně problém, takže doufám, že ne. Tak to smažu a po případě tuhle tu část přeskočím, nebude prostě na videu. Ale s tím přijdete vlastně o ty důkazy, které vám potom třeba budu moci jenom ukázat. OK, tak jdeme teda za tímhle Pinkrem. Pinker nebo to je. Co mi pavíš? Carruthers. Carruthers. Phelps. You make homicide? Looks like it. Galloway has been making me feel welcome. Ten pohled, prostě jasně, prostě jako no, prostě Rusty mě jako hodně má rád a jako já jsem tu rád, že jsem s ním. To super. Tak jo. Ty, ale třeba bojím mít problém nějaký. Tady volená ta ženská. Mohly by to být zraní hlavy, byla těžce pohmožděná. What caused the blunt force injury to the face? Ty, ale ta stala šlupka. No a spíš ten klíč, bych si souhlasil, nějaký velký klíč. Kdy do prdele shady text. Interesting. Tu nic. Tady třeba ještě by mohlo něco být. What about this wound on the finger? Something removed, a ring most likely. Prsten. Prsten. Jsi chtěl vzít prsten. What is the writing on the victim? BD, like Dahlia? Černá Dahlia. Jasný. Your guess is as good as mine. Could be something to it, or could be the killer's trying to throw you off the scent. Either way, I'll run tests on the lipstick. A to rtěnko, no. Fakt to byla asi rtěnka, asi lipstick znamená rtěnka. Tuším. Myslím si to dělá. A jsou tu nějaké důkazy? Tu je ještě nějaká stopa. Ještě tady. Stopy. Otisky boty číslo 8. Osmička. Takže pánské boty, takže víme, a tak jako videa jsem viděl, tak mi přišlo, že to byl muž. Takže tady asi nemá cenu polemizovat. Ty to furt nefoť, buď ti teď vyfotím. Foťáku jeden. Furt si něco fotil, tak mě pracovat. Kabelka oběti, a má tam... Znamená, že by ta použitá. Garmin, klasik, Cartels. Tak to máme dál. To je jako, myslím, jako šli fakt jenom pro rtěnku. A co tady? To je jako nic, jo. To nic. Hele. Jaká ze mě koule. Puzzle or parlor game. Teď musím zjistit, jak to srovnat, vole, vůbec nevím, jak to dělá. Hele. Aha.
Tady tohle. Ne? Jsem z toho úplně jelen. Aha. No sláva, výborně. Zapalovat takýmhle kurevským otevíráním, jo. Kdo to kurva má? Bamba Club. Why steal a table lighter? Bamba Club. Přesíme Bamba Club. By jsme měli. Nějaký důkazy tu máme? Počkej ještě jako trošku, jo. Já se tak ještě dívám tady. Co na něco není, ale on tu nic není, takže... Jdeme teda do Bamba klubu, kde by nás měli zavést další stopy. Jako jinak, žádné místo tady není, takže jdeme do Bamba klubu. A v Bamba klubu mi bude čekat asi co? Bamba klub, no jenom Bamba klub, no takže jinde jet nemůžem. Noční klub a bar našovaný obětí vraždy. Tak teď povíme, kam tahle oběť chodila. A možná zjistíme, kdo včera z tohleto obětí šel. We can't rule it out. We need to work the evidence. You'd love that, wouldn't you? Big head to hang on your wall. Caller of the decade. I've been working evidence on BD case for 6 months and got neck. 6 měsíců se snaží chytit tu černou dáli. To je problém, co? Docela dlouhá doba. Hodně dlouhá doba, je to půl rok vlastně. Ty vole, no. Takže by to Colter všechno zachránil. Doufejme teda. Tím to vypadá na mrtvém bodě. Jo, nebuď taky nasranej, vole. Teďka to prožívá. Rasty, co děláš? There's a reason we didn't get the son of a bitch after the short murder was them, locusts. Where do you think the werewolf killer is now? Dead by his own hand, stationed somewhere else with the armed forces. San Quentin, another town, another country, who knows? So Phelps, I understand you want to turn this into a big case. Tak posranej, no dělej, Rasty, kňa, neser mě. Tě vypleskám. So you don't think the werewolf has continued to operate in the Los Angeles area? No chance. Našli bychom ho, pozor na to. To je zase fakt století, kdybychom ho našli. Dobrý den. Cocktails. To si dám? Chtěl bych si dát koktejl, prosím. Jeden koktejl. Bamba klubu. Otevíraj. Gentlemen, what can I get you? Phelps and Galloway, LAPD. Were you working here last night? Yes. How can I help, officer? You can start with your name. Garrett Mason. Garrett Mason. You're the regular bartender on nights? I'm a temporary barman. I work for an agency. I fill in at bars across town. Do you remember a woman who came in here last night? 5'7", about 110 pounds, blonde hair, about 40 years of age. You mean Celine Henry? Celine Henry. Yes. Užijeme jméno oběti. Do you know anything about posunuli. I don't. But the owner, Mr. McCall, serves her most nights. Would you like to speak to him? I would. He sits at the back of the club. Where's the hibiscus? You can't miss him. Is there anything else? Fire away, Phelps. I'll stay here. Ty vole, no, ty aby ses tam, vole, neposral, kurňa, všechno to dělá zase já. Ty vole, každý můj parťák je tak kurevsky línej. Jibišek, to budeš asi... Bude asi ty, co? Sam has taken jo, to si ty. Phelps, LAPD. We're investigating the murder of Celine Henry. Do you know her? Celine? Oh, Christ. You going to pay for that? Sure I know her. She and I and Jacob, her husband, we go way back. She was here last night? Jacob Henry, pozor. Sure, she's a regular. Celine is... was a... lovely woman. Porazili s pacient z obětí. Was Mrs. Henry here with anyone last night? Not at first. Celine already had quite a head start. But she attracted attention? Certainly. A few gentlemen became very enamored with her and her stories. One guy in particular.
Teď fakt nevím, jestli mám dát pravdu. Aha. You know him? No. He's been in a couple of times. Do they leave together? Yes. A dobrý, dobrý. At around 11. Dal jsem to asi dobře. If it helps, I made the guy's license plate. Ale. My egg. Ale. You want a tip? Refill my coffee next time. I think super, this could be a great help, výborné, sir. To se vyplatí. Vystupuj poznávací značku, a to teďka dělat nebudu, ještě ho vyslechnem. Tohle je zajímavý, určitě zajímavý důkaz, který se bude hodit. Mrs. Henry appeared to be missing a ring, torn from her finger, but not her wedding finger. Celine always wore a red garnet ring, on the large side. Larger than life, like Celine herself. Did she have it a long time? Sure. Since way back in her flying days. Did her husband buy it for her? No, it was... before Jacob. Tady si myslím, že pán, jak se jmenuje, kurva? McCall? Tam trošku něco skrývá. I think you know where the ring came from and I think you're gonna tell me. Okay. Ha. I bought it. Já jsem ho koupil. A máš to. Carried a torch for Selena. Je to bylo jasný. Je to napadlo, už podle toho, jak se díval, protože on v tom měl prsty. Old man never knew about it. Zatím bez problémů, znalost manžela. You know the husband? Sure I know Jacob. He was in the Corps. He met Celine on a furlough and married her when the war was finished. Mm-hmm. Put up with a load of shit. Do you think he killed his wife? No. No, not in my opinion. Ne. So if it wasn't Jacob, then you probably let her out of here with the guy who killed her. How do you feel about that? Stow the attitude, will ya? I tried to get onto Jacob. I rang him up. Asked him to come pick her up, like usual. But he refused. And she picked some night to push him over the edge. I rang him back around 11:30, but got no answer. Thanks, Mr. McCall. Ty vole. It's been a big help. One more thing. Bez chyby. Do you have an address for Celine? 142 North Union Avenue. God knows I had to send her home in enough cabs to remember that. Aha. Tak jo, jdem si zavolat. He drove me up to Mojave. Let's get out of here. No ještě ne. Hey, what's the hurry? Telefon. No mě nepůjčí telefon, musím si prostě vzít tenhle telefon, bo. To je... Moc prachu asi by to stálo, bo já nevím, co je za problém. Operator, give me R&I. No. Putting you through now. Phelps, 1247. 1-2-4-3-7-5. How could I help, detective? Poznámečku. A registered owner on a license plate, 2-boy-8-8-9-9. Yes, detective. I'll need to contact the DMV. Shall I relay any details via KGPL? Depatching. OK, přes depatching chci to vědět. Díky. Depatching. Hej, čeština, jedi mi fakt jako prcá do ucha, ale... Vím to nebo ne? Nevím. Já to ještě nevím, ale... Ne, Rusty. Prosím tě. Já nejdu za ten volant. Za ten volant jdeš ty. You find the booze helps you get through a working day. Sharp is my investigatory instinct. To on jako pije, jo. Takhle se chová jako pravej... Polda, jo. Chlasta. Je hruda. As long as you're not falling over, Rusty, I'll let it slide. That's mighty kind of advice. No, you picked the wrong job of a healthy thirst defense, Cody. We owe it to this city to do the best we can in this position. As homicide detectives, that responsibility is all the more serious. Always the politician. It's not political, it's practical. Maybe the men combing Hollywood Boulevard after the Elizabeth Short murder were more interested in sniffing out booze than the clues that would have led to her killer. Yeah, well, if only you'd been there, choir boy. Betty Short would be alive, Jap would have spared Pearl Harbor. Our ancestors wouldn't have tasted the forbidden fruit. Minor syntactical error, Detective Galloway. I never claimed to be able to prevent crimes. I only suggested a proficiency in solving them.
Guess that's the drink slowing you down. Oh my God, brother, oh brother. Worse than I could ever have imagined. OK, tak to má nějaké pokecáníčko, teď bychom se mohli trošku už vážně. Bydliště Henryho. Henryho. Tak. A to se tu má dveře, já říkám, že kde je má. Nemá takhle. Z boku. I'll try the back door. Wait here a second. Je to tady v plánu jako. Ale. Chvilka napětí. Side window's been jimmied. Looks like somebody's creeped the joint. Někdo, ne nikdo, ale někdo pohrál spát. Hele, co pak jsme hnedka nenarazili? Hele. Co pak? Hnedka našli, vidíš to, jak se to hodí? The fires are cathartic. They allow you to confront your past. You said the house would be empty. Are you taking the medication I have prescribed? You said the house would be empty. I heard them screaming. The circumstances were unfortunate. My colleagues had made all the necessary arrangements. You said the house would be empty. You're killing me. The deaths were unfortunate. But you have dealt with death before. I want you to come to the clinic. You said the house would be empty! How can I find peace? Hele, je tu ten doktor. Harlan Fontaine, ty vole. No, jako z Harlana se stává nějaký parchant. Ty už tam chybí jedny noviny, ty vole, jsme to pěkně pobrali. Ani my bychom vzali tolik novin, ale asi jo. Asi jo. Na to se ale kouknu na tady to. Toto mě hodně zajímá. Burglar used the pry bar. Why did you kick the door in? You think I'm gonna climb through a broken window in a $30 suit? You got another thing coming, Buster. Ha, kurňa. Tve. Lenosta. To je, jak si možná až přehnaně vážíš. Hele, boty. Devítky. Ženský nadprůměr. Takže teď nám to dělá trošku i problém, protože rázem to může být i ženský boty. A to bych se ani nedivil. A jako myslím si, že žena to popravdě nebude. Podle ty ukázky jsem tam viděl chlapa. To něco je. Klíč. Klíč, to ani nic. Máme tady. Hele. A tady něco bude. Tiffany and Company. This stuff is junk. Might explain the missing ring. Aha. Tu máme nějakou ještě fotku. Regular Amelia Earhart per day. The ring looks distinctive. Jsme měli, pič. No ale Rusty, mluvíš taky za pomoc. Tady chodíš, vole. Asi nic, vole. I doubt it. Co to jako je? Ježiš, já tu mám bordel. Strašný bordel. Jako nezlepte se na mě, ale... Kdo tu byl, tak si tady pěkně pohrál s bytem. Jako fakt jako hodně si s ním pohledal.
To je nic. Tady ještě něco bylo. Ne, to je klíč, ten úplně na nic. A tady? Ale brýle. Nemá se vysat, vole. Připadem, tak si vole vyhoď. Co se zase jako? Can you drive to this one? And where exactly are we going? Byl rád, kdyby se to uložilo. Teď já poběhnu trošku daleko, ono by se to mělo uložit. Poběhnu do tohoto místa. Uložit, ukládám, výborně. Tak. Pokud se vám tento díl na hru LA Noire líbil, dejte like, pokud ne, dejte dislike, ale pokud ho dáte, napište důvod, proč jste ho dali, no a my se uvidíme u dalšího dílu, tím teda čus.